Ahoj, já jsem Honza a zeptám se vás. Kdo z nás někdy nechtěl uspořádat párty venku? Nejlépe pod širým nebem? Ale přemýšleli jste, co se může stát? Začne pršet, zafouká vítr a celá příprava párty přijde úplně vniveč. A jak předejít takové situaci? Zadej www.cookieskashop.cz a výborně, jsme na stránkách, vidíte kategorii zahrada, klikneme na ní a hledáme něco, čím naší party přikrýt. A je to ono, je to správné, možná by to chtělo nějaký třeba stan a tady, přímo party stany na zahradu. Klikneme na ně a podíváme se, samozřejmě tu máme různé velikosti, záleží na vaší zahradě. A tady máme náš vytoužený stan, bílý 3x3 metry, 4 boční díly. Proč ne? Jak ho koupíme? No nejprve si koukneme na detaily, na podrobnosti a atributy. Všechno to sedí? Dobře, a co tedy uděláme? Dáme stan do košíku. Samozřejmě nedáváme celý stan do nějakého košíku, ale vyřídíme objednávku. Já děkuji za pozornost a těším se, až se zase uslyšíme. Cookieskashop.cz, na internetové obchodní centrum.